Pa, já, nechápu, jak ještě vlastně tady jako můžeme reálně oba dva být naživu, jako že jsme se nezabili. Takže přepokládám, že asi Honza nebude dělat úplně jako všechno, mm. že třeba potřebuješ někdy i větší tým, minimálně znam zíru limit. mě baví, ale. Takhle, já jsem třeba ten konc rok měl takovej, takový období, kdy neříkám, že jsem byl jako vyhořelej úplně. Byl, byl, jsem, byl jsem vyhořelej. Byl, jsem, vyhořel, byl jsem vyhořelej. Tady se nám líbí, byl... přesně ty rozdíly, jo. ženský pohled a chlapský. Jsem docela jako zanevřel nad, nad, Instagramem. Docela hodně na docela dlouhou dobu. Jo. Uh, já Elinka jsem, ho dokopat zase. Já jsem třeba, mě se stalo, že jsem třeba 4-5 měsíců prostě nedal ven fotku nebo příspěvek prostě video, nic jako. A já chodím třeba pravidelně jednou za 3 týdny normálně jako na terapie. No, vždycky všichni zvážní, když se zapnou. Ne, <laughs> no, je vždycky takový jako ticho, co já, se já. bude dít, ale je to teď. na ostro. Tak jo. Tak. Viděli jste nějaký náš podcast, nebo ne? No, to byla taková rychlovka. Dost, že? Uh, já jsem viděla, no, bylo to, bylo to hodně jako rychlovka, ale já jsem ráda, protože my tím, že pak jako odlítáme, tak je super, že, to takhle, že jsem to také zvládli jako um, na, na myslet a, a domluvit se a domluvit se takhle jako na rychlo. A já jsem viděla. Na Instagramu jsem viděla akorát takový jako třeba takový ty jako úryvky, herioska. nějaký určitý jako ty rioské, jako co že kontroverzní, takový ty, jo, jo, <laughs> okay. takový ty výstřižky, ale úplně na celý, ne, nebylo kdy, jako hmm. reálně vůbec. Jako, jako nebylo. Ne, nebylo úplně čas, no, jako, nebo no, no, tak, no. ale taky přesně jako na Instagramu to, co mi vybíhá, tak jako to, jo, to jsem viděla, mm -hmm. ale jako já nemám vůbec jako nějak moc časy zapnout, prostě v klidu jako podcast a v klidu se ho poslechnout, A to jsme v pár podcastech no, no. slyšeli, takže vítejte všichni u podcastu <laughs> sobě. Uh, v této epizodě přijali pozvání vážení hosté a je to uh, Eliška a Honza Auerovi. Ahoj. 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 Posuň ještě ten mikrofon trošku. Ještě, ještě ještě, Jakože tak, takhle? Tak, tak, přesně. Jo. Lepší, jo? I jsem Lepší. zaznamenal v jednom podcastu, že místo Eliška ti řekli uh, Jana. Ano. Jako křesní jméno, takže ano. jsem se trošku bál. My máme s tím problémy tady v tom podcastu. Jednou uh, Miki zkazil jméno, po druhý já, a od té doby vlastně musím to všechno uvádět já, protože Miki se bojí a dostal záhlavě z kačky a hmm. Takže moc děkujeme, že jste přijali pozvání. Děkujeme za pozvání. Ty jo, máš tu slazenost. to trénovali v na cestě sem. je mi to jasný. Byla to opravdu taková rychlá akce. My jsme vlastně si psali před pár dny a teď tady spolu sedíme, takže o to víc si toho vážíme. My teda s Eliškou na sebe nevidíme. Ne, jako Já hledám úhel. Já hledám úhel. koukat takhle my dva na sebe a vy dva na sebe. Asi, jo, asi jo. takže moc si toho vážíme. Víme, že s vámi nějaký podcasty jsou, možná víc s Eliškou, jak... Mě lidi moc samozřejmě. nechtějí, no. Tebe moc nechtějí. A samozřejmě jsme vás museli trošku jako prostudovat, takže já jsem třeba mimo včerejší jako práci tak poslouchal všechny podcasty s Eliškou, abych věděl, na, na co se už ptát nemám, protože člověk nechce jako duplikovat obsah. Ale víme, ale víme, že v podcastu vy dva naraz ještě nikde nejste. Ne, tohle je poprvé. Až to jí... poprvé. Hmm. Až poprvé. A to, co poprvé. říkal můj učitel geografie na Gimplu, že poprvé je to vždycky trapas. <laughs> Sakra. To <laughs> <Okay. možný>, je <laughs> <Okay. laughs> Byl to i rozhodující faktor, že jste přijali pozvání, takhle, že jste byli pozváni oba dva? Jo, tak bylo to určitě zajímavé, protože přesně jak si, jako jsem řekl, uh, nás takhle ještě nikdo společně neoslovil, takže jsem... My jsme byli rádi za to, jo, jako určitě. Že... Jsem zavolala na Honzu do obýváku. Jako... Ne, tak já jsem mu to oznámila jako všechno ostatní, konec koncu jako hotovou věc. Jo. No, jo, tam jo, nevzniknul to, dialog. To, bylo to nebylo tom, jako, jsme měli... kdyby jsme šli. Ne, jdeme. To byl, jo, rozhovor, jo. to byl rozhovor mezi náma a to já jsem jenom přetlomčila jako Honzíkovi a dala jsem to do kalendáře, zařídili jsme hlídání pro Piškotka a bylo Piškotek je náš syn. <laughs> to my víme taky. Ti, se nás na Instagramu, to vědí, že? Ano, ano. <laughs> takže, takže to byl takový jako i příjemný faktor, že, že budete vystupovat? Jo, to určitě, to určitě, to určitě. Jako uh, vy jste pro nás velmi zajímavá dvojice, jo, a je to z toho důvodu, že děláte dost podobným, nebo ne stejným oboru, co my, Mm -hmm. a, a přitom vlastně tvoříte manželský pár a Honza je fotograf, kreativec a de facto jako tvůrce a Eliška vlastně je markeťačka, dělá v, v agentuře marketing, Přesný koučku. Vím tak. z mnoha podcastů, že je i částečně influencerka a tak dále, <laughs> sunár, a další věci a pro nás je to jako velmi důležitý uh, jako znát a mít takové dvojici tady, protože víme úskalí v našem oboru, oboru, jaký jsou a co frčí a co třeba jakoby nefrčí. Tím, že my sami se snažíme jako vyučovat ty, ty lidi kolem sebe, mm -hmm. tak víme ty témata, na které oni třeba jako narážejí. A vlastně by nás zajímalo, a myslím si, že i spoustu lidí, jakým způsobem se doplňujete jako pár právě v té profesní, jako po té profesní stránce, jestli si navzájem dohazujete kšefty, a jak moc si jako do toho zasahujete? Uh, dohazujem dohazujeme se navzájem k šefty, víc teda Eliška mě, než já jí. Uh, protože jako jí oslovují hodně firmy, co se týče právě toho marketingu a, a, podobně těch školení a tak. A když už tam jde, tak pak, hele, mám tady takého šikovného fotografa, to by se vám hodilo. Takže jako uh, dohazujeme se navzájem to k šefty. jenom náhoda, že má stejný příjmení jako jo, já. Jo, to... <laughs> Brácha. Jo, brácha. A, zrovna, ahoj, a zrovna, a zrovna. A takže tam to jako funguje takhle. A my vlastně celou dobu, co spolu jsme, co jsme spolu začali jako být, tak jsme spolu jako spolupracovali, co se týče právě jako focení marketingu. Mm. Začali jsme společně ve stejný jako marketingový agentuře spolupracovat, kde jako děláme do dneška věci a vlastně se navzájem jako doplňujeme, co se týče nápadů. Vlastně my de facto spolu pracujeme 24-7, když dá se to tak říct. Je to tak a já nechápu, jak ještě vlastně tady jako můžeme reálně oba dva být naživu, jako že jsme se nezabili, protože to kolik času my spolu jako každý den jako strávíme. Myslím si, že to je jako dvojnásob toho, co standardně spolu jako páry jako trávějí. Jo, to je tak jako 24. Ještě vlastně to, jak byl covid, že jo, všichni byli zavřený, tak prostě my jsme byli fakt jako zavřený doma a uh, jel se jako home office a tam fakt jako to jelo od rána do večera, jako tam se zaklapávali počítače v 10, v půl 11. večer někdy i později, že já někdy ani nespím a jdu celou noc zase, takže jako tam to fakt jde furt a teď jako pracuješ chvilku na své věci, teď Eliška uh, jako začne, hele, můžeš jenom tady se mnou probrat tohle, tohle a teď to zase probíráme a teď zase já jako svoje věci s ní, takže nebo děláme na společných projektech, takže tam to jako jede furt de facto. A dokážete uh, Vlastně udělat takovou jako klapku a říct tak a teďka už nebudeme jako partiáci pracovní, ale teďka budeme jako partneři a jdeme na večeři a nebudeme se bavit o práci, nebo to je fakt jako Tak fután. jako v posteli tu práci neprobíráš, že Během sexu třeba. <laughs> Ne, to ne, to jako ne. Jak jsi to vyfotilo? <laughs> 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 Pak <se> to pustíme. <laughs> já si myslím, jako takhle, já nevím, nebo teďka nechci asi mluvit jako za oba, takže budu mluvit čistě jenom jako za sebe. Ten moment, kdy přepínám já, tak jako je to v té posteli, mm -hmm. ale jako jinak mám pocit, že jsme jako primárně jako business partiáci teda, nebo prostě, a rodiče, ježiš, má jsme rodiče, že jo? A manželé my, a když, máte škota, je, že? Jo, my když prostě ne, neřešíme jako ten business a neřešíme tu práci, tak se staráme jako o to dítě. Takže ono jako během toho dne je vlastně jako, jako velmi, velmi obtížný si vykrystalizovat nějaký jako čas jenom sami pro sebe, protože je tam to miminko. Kdyby tam samozřejmě nebylo jako ten malý, tak je to, tak úplně je to asi minim. úplně ničem jiným, protože samozřejmě máme s Honzou za sebou to období, kdy jsme byli jenom ve dvou a víme, že mm, jsme tam jako trávili i nějaký jako čas jako spolu a, a kino a, a, fitko a večeře a Ježíš marano to bylo krásně, ale už je to strašně dávno. A, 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 a <laughs> už je to fakt hrozně dávno. A teďka. Mm, Třeba 20 let zpátky. No, jasně, no. Ne, tak, tak, ne, tak, aby jsme, asi, aby jsme to jako uvedli na pravou míru, tak my jsme spolu teďka v březnu spolu budeme jako čtyři roky. Takže ono jako a přes dva roky svoji. Ano, dva a roky svoji. A Zděte, malý. Jsem naštudovaný. Takže <laughs> jsem se vlastně dozvěděla dva týdny dva před svatbou, že jsem těhotná, no. takže to došlo no pak všechno jako hrozně rychle a ten covid v tom do toho docela taky jako No, přidal do toho svoje. <laughs> Vy jste jako de facto začali naší jako jednu z otázek, co jsem se právě chtěli mm. zeptat, mm. jak je to podnikání ve třech, jo? srovnat. Já třeba u sebe vím, že já když bych se řádně nevyspal přes mm. noc, tak já absolutně nedokážu ten následující den kreativně myslet a budu spíš jako naštvaný, mrzutý. Uh, to jsou tak, my tomu interně říkáme ty dny, co bychom měli spíš zůstat doma. Jo? Mm. Mm. Ja, ja. Ale... Jak, jak tohle to prostě se jako změnilo, nebo kde hledáte tu flow, aby i třeba, když máte náročnou nos, uh, neberu jenom ten sex, ale... <laughs> <beru> to, <laughs> že se jenom... na to podívat, moje máma. <laughs> moje taky. taky. Já, ale já myslím, mámy. že tuší, že to tam už párkrát proběhlo, když máme dítě. Tak... <laughs> jo, to je taky pravda. No ne, ale tohle je jako docela zajímavé, tam jde podle mě primárně o to, že ty jako obecně jako rodič vlastně jako nespíš a zvykneš si na to, že nespíš. Mm -hmm. jako, jako fakt já neznám jediného rodiče, který by byl vyspaný. jako minimálně, když je to miminko, ještě fakt jako miminko ženský, který koje, no tak to vůbec, jako pardon, ale to jsou prostě co dvě hodiny jako stávačky jedeš, jedeš celou noc, je to brutálně náročný. A pak když jako kojit přestaneš, tak naštěstí přichází tady řada na, na toho tátu a od té doby jako Honza jede docela pecky. Kdo hlídá a... častějš. – Určitě Honzík. To jsou ty kreativci, no. Uhum. Klasika. Jo, ale uh, vlastně já tím, že třeba kolikrát fakt nespím, nebo jdu spát třeba ve tři ráno, uh, protože tam je to přesně jako Eliška, takhle, já jsem třeba ten konc rok měl takovej, takový období, kdy Neříkám, že jsem byl jako vyhořelej úplně. Byl, byl, byl vyhořelej. jsem vyhořelej. jsem vyhořelej. Byl jsem vyhořelej. Ale se nám líbí, byl, přesně ty rozdíly ženský pohled a chlapský. Za chvilku bylo třeba ty kapesničky. A tu terapii. A ty, to, jo, jo. Jo. A, uh, takže to jako bylo tak, že prostě Eliška fakt jako jela hodně přes den a tomu dítěti se někdo musí věnovat. Prostě nemůžeš ho jako šoupnout tamhle jako do kouta a dělej si, co chceš. Prostě já musím makat. Jako. Takže to bylo tak, že přes den já jsem byl hodně jako s malým a uh, začínal jsem jako pracovat až večer, jo, hmm. kdy prostě malej šel spát tak dali jsme se jeden díl seriálu, abychom oba dva vypli, a aspoň jako na chvilku, to je taková jako naše, že to řeknu, jako terapie, nebo aby jsme fakt jako vypli mm -hmm. na chvilku, mm. tak jsme prostě. Netflixově seriál. Jo, jo, to prostě jako... zapneme si se nějaký seriál, nějakou reality show, to fakt vypneš jako totálně. Čím větší blbost, tak tím líp. Ano, jako spod... se Island, to to bylo... že to láska nelže. já vždycky na, to, to čumím a úplně vypatla. Jo, no, no, Tak prostě jako spadne ti IQ o půlku, jako co máš, ale prostě jako vypneš a jsi jako potom. Ono to plní ten svůj účel. No. takže jako my si dáme takhle ten díl, jeden, dva a já potom třeba jdu pracovat a prostě jako do noci dělám nebo jako celou noc jako to. a já potom ten další den, já mám krizi ráno, kdy jako jsem fakt jako mimo, přes den já se zase jako rozjedu a prostě jako funguji a pak večer to úplně odpadnu, jako v sedm to já už jsem jako mimo totálně. Ale jako dokážu přes den fungovat třeba. Mm -hmm. I jako nějak jako kreativně přemýšlet nebo prostě jako být v pohodě. A jenom tam je ta krize jako to ráno prostě, kdy se potřebuju nějak jako nastartovat znova. A je to jako náročné, protože prostě v té dnešní době všichni jako víme, kolik ty věci stojí a uh, já jsem Taky asi, já jsem teda brutální jako workoholik, hmm. to jako rozhodně, já jako chci pracovat a tu práci miluju strašně moc, ale na druhou stranu taky jsem si asi úplně jako nevykreslovala, když jsem byla těhotná nebo předtím, když je člověk prostě mladší a vizualizuje si prostě to manželství a tu rodinu a tak, že budu pracovat jako až takhle moc. Ale když se jako finančně gramotný a víte, kolik ty věci stojí a víte, kolik jste v té v tý práci vlastně jako by schopný jako vydělat, tak Ono se jako blbě říká těm klientům, ne? Ono se hmm. jako blbě říká té práci, ne? Protože jako někdo ty peníze jako domů přijít musí a my jsme se prostě s Honzou jako reálně museli sednout a říct si na rovinu, kdo jako by těch peněz je schopný přinést víc. A jako byla jsem to já, takže já jsem jako musela jako na, naskočit tady do toho jako pracovního workflow a Honzík byl zase doma s malým a bylo to takhle jako hodně dlouho a Honza jo, jo. z toho byl hodně vyřízený, takže prostě po jisté době jsme spolu měli zase jako další promluvu, kde Honza prostě za mnou přišel s tím, hele, ale jako já už to nedávám, já už takhle jako prostě nemůžu, musíme uh, se trošku by víc podělit a... Bylo to um, i jako v rámci toho chlapského. že že, že jsi zastánce toho, že ten chlap prostě musí o tu rodinu se starat. A jako už to tam je. neberu to tak, že to tak jako musí být. Já si myslím, že dneska už je to jako jedno, že prostě fakt, když si to ty dva odkomunikujou a řeknou ja. si, hele, já jsem fakt jako reálně schopná přinést dvakrát tolik než ty třeba plásnu, tak prostě hmm. logicky budu pracovat já, prostě jako musíme z něčeho žít, hmm. že jo. A nebude to tak, jako hele, ty seš chlap, ty budeš vydělávat a já prostě budu doma, protože jsem ženská prostě ne. Věc druhá je ta hlavně, že my jsme oba dva ičaři, podnikatelé, mateřskou nedostáváme, na to nemáme prostě nárok ani, takže tam byl jako nějaký rodičák, který nám teď bude končit, vlastně za tři měsíce, za dva měsíce, takže tam je prostě nějaká minimální jako podpora, takhle od státu a fakt z něčeho jako žít musíš. A já to jako neberu tak, že prostě jsem chlap, musím jako makat, ale je to tam. Trošku to tam prostě v té hlavě jako má, že prostě jako potřebuješ jako domů nosit ty peníze jako taky samozřejmě. Takže tím to právě i bylo, že uh, já jsem byl s tím malým přes den a v noci jsem makal, protože jsem prostě potřebuju pracovat, já jsem taky jako docela jako workoholik, takže potřebuju taky makat. A baví mě to, takže to chci dělat a nechci prostě jenom sedět doma a jako jenom být s tím malým a, a nic nedělat prostě bych to asi jako nedal. Takže jako já potřebuji jako tu práci i kvůli sobě, kvůli té mentalitě. Mentální jaké. stránce jo, věci. Přesně. No takže jsme se jako sedle, je to pár měsíců zpátky, třeba tři měsíce, je to hmm. tak čtvrt roku zpátky, co jsme jako si sedli a měli jsme, měli jsme tuhle tu debatu spolu, manželskou a, <laughs> a domluvili jsme se jako na tom, že si tu péči prostřídáme jako trošku víc. A od té doby, jako až, bych možná řekla, že to je třeba prostě den, den, já, den Honza. Jo, že a teďka ještě vlastně od té doby, což jsme se díky bohu zpátky nastěhovali do Prahy, hm. uh, tak to vychází úplně nádherně, že já jsem právě vždycky jako jeden den v agentuře a druhý den jsem jako doma s Peškotem a Honzík zase jezdí jako po zakázkách. Takže teď jako od té doby, co jsme tady, tak to jako, jako nádherně to jako vychází, nebo nevím, jak to vnímáš jak to cítíš to. ty, ale já jsem třeba tak to jako, fakt jako spokojená. Takže já jsem ráda, že jsme se v tomto režimu jako našli a myslím si, že um, to jako každý k tomu jako nějak jako dojde. Není možný to nechat jenom na tý ženský, není možný to nechat jenom jako na tom chlapovi. A to rodičovství je prostě skupinová práce. Skupinová a... terapie. <laughs> A, a tak no. Jako na druhou stranu si myslím, že i pro toho malého to třeba bylo dobrý, že tím, že jsme podnikatele a můžeme si ten čas jako přizpůsobit podle mm -hmm. sebe. Tak on má oba dva rodiče, když to tak řeknu. Jo, ve spoustě jo, domácnostech jo. to máš tak, že prostě jeden z nich odejde ráno do práce, večer ano. se vrátí a je s tím dítětem maximálně ráno a večer, když jde spát, prostě koupat se a takhle. A to je všechno. A pak přes víkendy. U nás to je jako tak, že prostě nás má oba dva jako na full time, když mm -hmm. tak řekneme. Mm -hmm. Teďka takže, už jako by jo. No. Takže o, to je jako i pro něj jsem. Myslím, jako bude fajn, jako že bude fajn. Je to pro vás jako lepší, že uh, roste to škoreně, že už se dokáže třeba trošičku některé věci o sebe postarali, že si udělal třeba jako, Já třeba, když to srovnám, já, já to samozřejmě nemůžu srovnávat, hmm. jednou jsem dostal fakt velký záhlavě z maminek, psy a děti jo, že to je samozřejmě <laughs> něco jiného. Ale třeba konkrétně, že mám tři to chrty, To miluju tohle v zimě zimě zi. musím oblíkat a nikdy se nenaučí oblíkat. Jo, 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 jo. <laughs> ale to dítě se postupně jako bude učit. <laughs> Já čekám, kdy od Elišky dostanu tady A Ne, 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 je to jako hele, lepší. Jako má to svoje plusy a mínusy. To, že jako vyrůstá. Na jednu stranu, když byl menší nebo když byl malý, tak dal si mu najíst. On si jako velkou část netřeba i prospal, hmm. klidně prostě vyměnil jsem plínku, on fot ležel v té postilce, nebo na tom místě, ne kde na tom zon, to, místě, kde to necháš to dítě, tak jako tam přijdeš za dvě hodiny, ono tam zůstane. Víš, jako prostě tam je. A teď konstí jako běhá po celém bytě, leze všude, vytahává věci ze šuplíku, ničí prostě věci, což já úplně. Mám jistě, prostě, říct, s tou knížkou toho Harry Pottera. Máme prostě jako takhle. Co se týče ničení věcí, tak z 98% něčím moje věci. On má radar na Honzovi věci. Jakože, že ale techniku techniku, jo, jo a... jakože no. mi schodil prostě foťák ze stativu, hmm. rozbil mi grafický tablet, hmm. uh, leze mi na stůl prostě, takže počítač, je. klávesnice, prostě je. jako jede tam je to. Tamto. No a teď konc to jako došlo do fáze, že máme prostě jako knížky a prostě veme knížko roztrnetí třeba prostě. To bylo dneska, kdy prostě vzal knížko, mají prostě jako vytral strán. Jako celou knihu, to by to je nějaký světový rekord, ještě takhle, já to zase uvedla na pravou míru. Matyásek odtrhl část té knížky, on se to vzal do ruky totálně se naštval. Šouknul s tou s tím prostě vozem, odtrhli se další jako dva Ne, kusy. To, už týle, to už byly otrhnutý z minula, jo. To je tak. bal Honza, a ne náš syn. Je, on jenom vytrhnul fakt jako extránek a prostě on je vytrhnul už dřív, to už bylo prostě za, jako založené v tom. To, co prostě pokračování Harry že... Pottera už nebude. Už nebude. <laughs> Závěrečný díl. Mě by zajímalo ještě to vyhoření. <laughs> uh, to, takovýhle téma máme taky moc rádi, jo? Uh, tím, že jste v orkoholici, tak určitě tam musí jako docházet. Mě by zajímalo, jo, jo. jak jste to jako poznal to za prvý, jestli jsi i skrz to, a co se s tím dá dělat. A jak ti třeba pomohla i ta Liška. Uh, hele, tam to začalo primárně asi tím, že jsme se odstěhovali do toho Liberce. Hmm. Tam to jako začalo, si myslím. Uh, kde vlastně já jsem šel, já jsem rodilej Pražák, takže prostě do Liberce do úplně jako neznámého města, kde neznám jediného člověka. Eliška tam jako vyrůstala nebo jako bydlela tam X let. Takže se tam jako všichni zběl. jinak oblíkají, že jo. A tam jsou Vyště úplně tady. jiný divno lidi, jako než tady. Fajové je taky zněš. Já jsem taky zbrat, Já to vím, všichni no. se tam oblíkají outdoorově a já teďka, když tam přijedu, tak jsem ten divný. To jsem jo, přesně jo, ten jo. jo, jo, a no. jo. Pražák. Co jo, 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 jo. A já já jsem váš? Jo. Mě nepoznáváte to. Kde jsme byli mý, když my, když jsme se jo, tam no. Nestihli. no, a tím to tak nějak jako začalo, plus to pokračovalo vlastně tím, že já jsem byl víc doma s tím malým, že prostě Aleška mnohem víc makala a na mě bylo to rodičovství víc, já jsem byl de facto jako na mateřský. A jedna doba byla i ta, kdy vlastně. To jsme bydleli už tam, kdy jsi šla na operaci. Jo, jo. Kdy vlastně Aleška šla jako na, na operaci, takže tam to bylo i, že dva měsíce, nebo dobře, měsíc jsem se staral o ně, o oba, fakt jakože že Eliška nemohla se zvednout pořádně, nemohla nic jít do ruky nebo takhle, takže prostě si vím, že vše šest ráno vstáváš, kdy se probudí malej, staráš se o něj, staráš se o Elišku, aby si jakoby, se postaral mm. o oba. Teď já neumím vařit, takže <laughs> uh, jako instrukce, teď udělej tohle, udělej tamto, takže přežili jsme naštěstí. A jako, no, se to, ne? Ne? ne, to, se mě to ne. Je, Mě to nebaví strašně. Pro mě to je ztráta času, jako hrozná. Takže, uh, takže to to, a teď prostě jedeš až jako do večera, kdy ten malý jde teda konečně spát, někdy v 7, někdy v osm, někdy prostě usnáš třeba v devět. A já teprve začínám pracovat a jdu fakt celou noc, prostě, třeba do 4 do rána. Pak teda na ty dvě hodky si jdeš a jdeš od rána nebo česti znova. Prostě. A tohle jedeš to fakt jako chudáček, měsíc, dva v kuse. No. A, a to prostě jako, to bylo jako záhul. Ale uh, jako pracoval jsem mm. i tak, jako měl jsem jako zakázky, bylo jich málo, ale no míň, ale prostě byly, takže jako fungoval jsem ale neměl jsem z toho takovou radost třeba, popravdě. A já jsem už někdy před více jak rokem, jsem měl v hlavě nápad na jeden projekt, který jsem díky tady tomu všemu jako úplně posunul a začínal hmm. Něm dělat až teď konc. A taková ta jako viděna, že už jsem se dostal přes tu první fázi, kdy fakt jako jsem si prostě namyslel kompletně všechno a teď už půjdu do té fáze, kdy to budu realizovat, tak to je takový, že posunete to prostě, víš, jako v té hlavě úplně, jakože konečně prostě tam je něco, jako co si hmm. fakt chtěl udělat, něco kreativního jako pro sebe, něco jako dokázat de facto a, a to ti jako hrozně pomůže a nakopne tě to. A tím, že teď třeba, jak Eliška říkala, že jsme měli tu rozmluvu, že jako už to prostě dál jako nedávám, že potřebuji víc pracovat, tak to tomu taky hrozně pomohlo, protože těch zakázek mám i víc teď a, a víc jako makám. Takže už jakoby, jsem si, jako myslím si, že jsem se jako dostal do přes tady tu fázi. Prostě jako, mm. nezbláznil jsem se z toho úplně, ale byl jsem takový jako doma, jako. Hm, ty vole, tak další zakázka. A... Hm, víš, <laughs> jako. A já chodím třeba pravidelně jednou za tři týdny normálně jako na terapie, jako, na které jsem začala docházet primárně kvůli tomu, že um, vlastně jsem se cítila úplně jako stejně jako Honza, mm. že už jsem jako taky nemohla. On prostě už jako nemohl. Jako dál fungovat v té roli té mámy, a já už jsem vlastně dál zase nemohla takhle fungovat v roli toho táty. Prostě podle mě je ta ženská a mužská energie jako strašně jako důležitá. To, že každý z nás má v sobě část jedné a část druhý je v pořádku, ale je potřeba, abychom to jako vyvažovali. A když se ten chlap až takhle moc by přenese do do té jako ženské energie, tak mu to z dlouhodobého hlediska jako nebude dělat dobře, ale to stejný, když vlastně z té ženský ten svět chce udělat jako ten motor, který má vydělávat ty prachy. Jako, ne, je to taky náročný. Jako, je to brutálně náročný. Takže já jsem třeba na ty terapie začala docházet tady kvůli tomu. A mm, teďka jako obecně je to vlastně hrozně super, že jednou za tři týdny, a fakt to doporučuji jako každému, že jednou za tři týdny si můžete sednout na tu hodinu do toho křesla s tím jako naprosto nezainteresovaným jako člověkem a, a prostě si s ním jako pokecat a myslím si, že tohle to by měl dělat jako, jako každej, kdo jo. chce v dnešní době nějakým způsobem fungovat, protože těch tlaků z toho vnějšího jako světa je na nás hrozně moc, na mladý lidi podle mě jako, jako šíleně moc a vy to musíte jako nějak prostě přece jako ventilovat a nějak to jako Musí to tam nějak jako se zpracovávat. Když se to nebude zpracovávat, tak to, to bude tak dlouho. Jako... Jednou to bouchne. Bude... Přesně tak, až, až to jako bouhne, No. Takže nejsou u Auerovy jenom růžové zámky. Ne to vůbec. No. <laughs> to, to ženská a mužská zase jako strana. Já jsem právě chtěl říct, že podle mě už uh, ve společnosti trochu opadá to stigma, že když člověk chodí jako na terapie, že je magora automaticky Jo, jo. i různý, co jsou apky do telefonu, že když někdo nechce mít ten face to face kontakt, že se stydí, jo. tak to jde i jako online. Jo. Je to uh, možná nás k tomu dohnala ta doba, jo. že to je prostě potřeba. Já jsem třeba celý listopad chodil na akupunkturu každý týden. Na, a vlastně, když mi dělali tu. Uh, počátečně jako diagnózu jako podle jazyka a tak dále, tak automaticky mi nastavili jako punkturu na odbourávání emocí. Nevím, jestli jsem tam přišel prostě už tak jako labilní, ale mě to vlastně i pomáhalo v tom, že jsem každý čtvrtek brzy ráno stál, že jsem byl na vlastně jako na devátou, než člověk vyvinčí psy ráno a tak dále, než se tam dopraví. Tak já jsem se ještě kolikrát ještě tak jako zrelaxoval na tom lehátku, a odcházel jsem fakt jako úplně tak jako mm -hmm. uvolněný, že mi to fakt jako pomohlo. Takže přesně souhlasím s Mikim, že dneska jo. už ta doba je naštěstí tak jako v tomhle tom vyspělá, že když člověk řekne, že chodí na nějaký terapie, mm -hmm. tak hned si o něm ty lidi nemyslí, že je to, to, jinak, to, prostě. a to je to je dobrá, to je jako dobře A podle mě jsme jako společnost potřebovali vyzrát a dojít tady do toho bodu, ve kterém to jako je, protože mm, si tím podkopáváme nohy hrozně, že jo, když to neděláme. Mě teď napadla vlastně důležitá otázka pro mou budoucnost. Jo. <laughs> Povídej. <laughs> Je něco, co byste teďka udělali konkrétně v tom svém podnikání jinak, konkrétně před tím, před tím dítětem, abyste se na to nějak jako připravili dopředu, aby to bylo jednodušší? Hmm. Dobrá, že? Hmm, dost dobrá. To je úplně na bohle. Jakoby na to se nedá připravit. To, jsem to řík nedá, řík, že to bude jako brutální kliše, ale nedá. Ale že na to dítě se připravit jako mm -hmm. nedá. Ty jak prostě nevíš, jako úplně do čeho jdeš. Každý dítě je jiný. Mm. A tyjo, to se, na to se nedá úplně jako připravit, se myslím. A hlavně jako já dost jako věřím o, na to, že ty věci se dějou jako nějak z nějakého důvodu. A myslím si, že mm, kdybychom i chvilku jako vydrželi ještě a třeba poč jakože počkali, uh, tak bychom si stejně asi jako potřebovali jako těma věcma jako projít. Akorát by to zase třeba bylo za jiných jako okolností, nebo by to přišlo v jiný čas, ale podle mě jako jsou to lekce, že jo? jsou to životní lekce a tak je, je asi i dobře, že už je máme jako za sebou teď, jako na mě prostě je 25, jo ne 25 a já mám za sebou prostě jeden rozvod, jak jsem, už jsem máma, mám zase prostě vlastní jako podnikání od 15, jako žiju, žiju sama a, a, je to jako taková brutálně jako divoká jako šílená jako hmm. jízda, že já jsem asi ani jako nečekala, že ten můj život bude vypadat i když už jsem ho nastartovala, tak jak jsem ho jako nastartovala a jako je dobře, že jsme se tím věcmi podle mě prošli. Určitě, jako než přišlo než by to... později. Přesně, a pak přesně. by to přišlo, podle mě by to jo, pak přišlo. Určitě. určitě. Minimálně bude mít piškot mladý rodiče, až vyroste. No, jako Honza není mladý. Typněte si, kolik moje. 56. Typněte si, kolik má. Já bych to na 45. Já bych <laughs> to už hodně <jen> sešle. <laughs> ne, já bych, ne, já bych... Ne, já bych... Ne, já jdu pro ty kapesníky. Bych... dělám bych... bych... Ale... si samozřejmě legraci. Já si myslím, že jsi takový můj vrstevník 35. Já bych řekl 29. Budeme 34 teď konc, no. Takže můj vrstejník, jasný. Mm. Že jako on už není jako no. žádný mláďátko, jo, mezi námi. Tak teď nevím. Jo, ježiši, první. V <laughs> pohodě, já to snesu a Prvný. já mám tři psy zase. Jenom vnitřně umře. Já jsem <laughs> <Vnitř laughs> Tohle bylo velmi, velmi nemístné. Kubo, přines si za mi, to. prosím, ty kapesky. <laughs> já mi sem doplacu. Ne, já si to, to, to neberu vůbec osobně. Je to, myslím si, že je velmi dobrý věk. A je to věk, kdy za pět let je 40. Takže, a kdysi pro mě 40 byli fakt starý lidi, takže děkuju. A děkujeme, že jste doposlechli této podcastu do této chvíle. Uh, ne, beru to, beru to, samozřejmě s nadhledem. Uh, starší lidé říkají, že 35 je velmi krásný věk, kdy už ten člověk by mohl být třeba trošku vyzrálejší, má nějaký pohled na, na ten svět, na ten život, ale já furt říkám, že všichni se máme v každém věku co učit a Hmm. věk je jenom číslo. A znám i lidi, co jsou třeba starší a jsou úplný jantaři v některých věcech a absolutně nechápou základní smysly života. Takže... To, jo, no. to Ale nejlepší to no. atletický věk no. už máš za sebou. To jo, Z země asi už profesionální vrcholový sportovec nebude. S tím jsem se smířil a smířil jsem se i s tím, jestli já budu mít někdy děti, tak budu mít starýho fotra. Ale zase jim budu moc předat, moc předat nějaké jako zkušenosti třeba ze života, hmm. že člověk taky jsem vypadnul brzy z baráku a taky jsem si prošel s tím svým a znamená jsem se včera o tom bavil s svý přítelkyní Ritou, že mě někdy udivuje, co vlastně drtí ve škole do těch dětí, mm -hmm. a ne, že se učejí, kdy byla bula sicilská, kdy byl upálen Jan Hus a matka Teresa a tak dále, ale že by je měli naučit, co mají v životě platit, Přesně. na co si mají dába, aby se nedostali do svého Tohle je taky jako věc, kterou úplně, jako, já jsem na to alergický, to, co se jako vyučuje, já úplně to nesnáším. Tady to mi to přijde jako totální Ale stupid, My to. naštěstí uh, máme uh, docela, jako, řekla bych, až jako přímý napojení na ty školy, které tu psychologii mají úplně jako jinak, jinak postavenou a asi víme, že než maty. Jako naštěstí je jako dost škol už nebo jich víc a víc, který prostě tady to jako se to snaží přesně tak a snaží se fungovat nějak jinak, aby ty děti jako připravili líp do toho života, než prostě je vyučovat tady ty věci, prostě jako k čemu mě ty jako sinusko, sinusko jako k ničemu trojčlenka. a no, tak někdo to samozřejmě jako jako, jo, potřebuje. jako jasně potřebuješ to jako jsou lidi, kteří to jako Potřebujou, ale myslím si, že je spousta věcí, které by se měly vyučovat až na těch nějakých odborných školách, kdy to chceš fakt se tomu věnovat, těm věcem. Uh, jsem rád, že máte ten pohled, protože hned další otázkou uh, <laughs> je, na vás se je… Bojím, <laughs> bojí. Teď papíry, já Ty dostaneme papíry a kalkulačku. <laughs> tak je, je, tak je, je, ano, vypočítejte mi, to je to trojčlenkou. Uh, sociální sítě a mladá generace. By the way, to no. je tu otázku, téma, jste dostali předběžně od nás do zprávy, abyste se, když tak není, mohli připravit. Ale jsme to vůbec pro neudělali. nás ne, ne, dobře. Jsme uh, to. Ale pro nás je to velmi jako zajímavý znát od vás, protože vy se pohybujete v sociálních sítích mm. velmi intenzivně. ališka to i uh, učuje, vyučuje ve firmách, uh, co si budeme honzu, tak kreativci na sociálních sítích musí fungovat. Mm. Jste mm. rodičové? máte to školení, které vám roste, u kterého prostě sledujete, že je zručnější po technické stránce, jak vy určitě. To je šílený. Ale, to se ani jako, my jsme věděli a říkali nám to, že teďka ty malé děti jsou opravdu, jako, když jim dáš ty technologie do ruky, tak to na nich jako vidíš okamžitě, jako jak s tím fungují, ale až když to vidíš reálně před těma vlastníma očima, tak ti dojde, jak šílený to celý je. A, a, že... a teď neví, že... teď nevíš, jestli to je dobře nebo špatně. A teď nevíš, jestli to je dobře nebo špatně. A já jenom teda, jestli můžu jako začít, pak nechám Honzíka. Hmm, já mám trošičku problém v tom, že já už jsem do toho oboru, nebo celka do toho segmentu, tak jako strašně nemočená, že já si nedokážu jako představit, že bych z toho měla jako vít, já jako tu budu a tím, že mám i prostě ty data a, a vím jako co se tady jako chystá a vím kde prostě, nebo dokážu se asi nějakým způsobem jako vyprofilovat to kam, a kde za těch pět jako deset let budeme, tak já vím, že to je prostě jako nevyhnutelný a já jako nebudu se zuby nechty jako držet abych jako moje dítě nějakým způsobem distancovala tady od toho online světa, protože já vím, že to dítě v tom žít prostě bude. A ať se to může lidem líbit nebo ne, moje rodiče jsou tady za to za, na nás jako strašně naštvaní, protože ten malý od malička vidí to, jo, a to je další jako aspekt, který do toho vstupe, ten malý od malička vidí to, jak vyberete prostě ten telefon do ruky, jak jedete od rána do večera na počítači, to dítě mm. v tom žije, to dítě se do toho narodilo. My máme s Honzou takovou práci, jakou máme a my to jako nezměníme a my nemůžeme pak tomu dítěti vlastně to zakazovat a ten telefon mu jako brát, když on vidí, že vy to máte, ale jako v té ruce taky, takže tohle to je podle mě jako něco, co, jako, nebo téma, který je pro nás jako s Honzou tak, tak jako, hrozně jako těžký a, a vážný a že asi úplně nevíme, jako, jak to máme správně uchopit, ale já za sebe, mladá generace, sociální sítě, to, že se mám a mám si tady jako nějaký dítě, já ho jako, nebudu, mm, ne, nebudu mu ten svět jako brát jako pryč, protože si myslím, že je to jeho jakoby součástí, bude to jeho součástí mnohem víc, než si tady ještě všichni jako dokážeme dneska podle mě reálně jako představit. Takže, hm. A to, až vám začne chodit do školy, kde tam ty děti jsou v tom je. taky ponořený. Prostě. Ano, ano. Hele, já, jsem, já jsem v jednom podcastu prázdná říkala, že sociální sítě jsou jako nástroj, a jako s každým nástrojem, jenom jako na tobě, jak s tím budeš pracovat. Že jo, sociální sítě nejsou špatný pro Boha. Jo, to není, není to ani dobrý, ani špatný. Jako, ne, je to jako velmi neutrální. Ty si z toho můžeš vycucat to dobrý a můžeš si z toho vycucat to špatný. A um, prostě takhle to jako vnímám, Já si myslím, že, to je. že, je jako dobrý ty děti naučit, jak s tím jako pracovat. Uh -huh. Přesně jako by ono, uh, jsou tam nějaký jako by, řeknu blbě, temní zákoutí, nebo takhle jako, co se tam, co tam je prostě špatně hmm. na tady těch Přesně. sociálních sítí můžeš tam natrefit na hodně blbý lidi, ale prostě, když je naučíš to, jak s tím mají fungovat, jak s tím pracovat, nějaké jako kontroluješ, když to tak jako řeknu, nebo prostě máte nastavený nějaký mantinely už od začátku, tak je to jako v pohodě. Ale prostě nemůžeš jim dát jako úplnou volnost, protože víme, co se děje na těch sociálních sítích. A podle jo. mě je i důležité jim budovat tu jejich sebehodnotu a sebedůvěru. My máme chlapečka, ale třeba představa, že mám vlastně jako holčičku, která může přijít a, samozřejmě. Která, ne, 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 to ne, to ne. Už, ne, já už fakt znovu rodit jako nebudu, my už druhý nechceme. ale představa, že mám jako holčičku, která jako pak jako je v pubertě. A já jako vím, co se na těch sockách samozřejmě jako odehrává a jak to třeba s psychikou jako těch mladých holek může brutálně jako zamávat a jak to jako je těžký, tak si myslím, že tam do toho ještě jako jo, že vstupuje tato rovina věcí, že my jako rodiče bychom mnohem ještě víc měli klást důraz na to v dnešní době nebo v té době, která přijde, abychom v těch dětech pěstovali tu jejich sebehodnotu a sebedůvěru, aby je ten online a, a, ta, a ten virtuální svět a ten virtuální život tolik nesmetl. Protože ve chvíli, kdy ty děti na to nebudou ready, tak to nezvládnou. Ale ty seš ten rodič a to je prostě a podle mě tvým úkolem jako jo. No, je to na to hmm. jako připravit. Já jsem třeba teďka uh, řešil takovou situaci, já totiž s tímhle souhlasím, že ty se prostě, to, pokud nebudou žít někde v lese no, jasně. a společně s grizzly mluvit uh, nějaký losy, tak to Přesně jako dám. nejde žít bez toho. Třeba, že? <laughs> <laughs> uh, já jsem teď třeba řešil v období voleb s mojí babičkou, že mi furt připosílala nějaký jako bullshit yes. dezinformace, že jak ano. se to šířilo těma Whatsappama a oni, jak ty důchodci, jsou v moderním světě prostě jenom velký děti, který s tím neumí yeah. pracovat, yeah. tak hrozně yeah. bylo vidět, jak neumí rozlišovat a jako porovnávat si a zjišťovat si ty informace no. a prostě jakmile něco přijde, protože je zvyklá, že v televizi a rádiu se vždycky říkalo ty věci, jak tak jsou, mm. tak to považuje za pravdu, že? Mm. A přesně když se ty děti tohle jako nenaučejí, tak se může stát úplně to samý a naopak v tom jako nebudou umět chodit. A to je o té edukaci. No. A to je přesně, o té edukaci přesně. a to navazuje vlastně na to, co se říkal ty, co se na těch školách sakra teďka učejí a co by se tam měli učit. A, a za mě jako tohle to je určitě jako jedno z témat, který se na těch školách přece jako mělo by se jako jo. otevírat. Ať jsou na to jako ready, ať jsou na to jako připravení ty ať lidi. Ať chcem nebo ne, tak prostě ten online svět tady bude víc a víc. Ať ano. už co se týče prostě rozšířený reality, virtuální reality do budoucna, tak prostě tady bude víc a víc. To je jako to je, myslím, to důležitější, jako se učit, jak s tím zacházet, jak v tady tom prostředí fungovat, než prostě, když Aby tě to nesmetlo. No, než prostě, kdy byl postavený nějaký barák tamhle. Ale a nepřemýšleli jste, že byste začali přednášet na školách třeba na tohleto téma? To jo, to je zajímavé. Počkej, to... já si to napíšu. Chci první samozřejmě pravidelný příkaz. Do je, ale ne, tohle, tak, jako, tohle, tohle úplně jako ne, mega, mega uh, dobrý, dobrý je, point. Je to dobrý, jako já, určitě to někdo jako už tady dělá. Já, já vím, že... jezdit s váma jako dítě. <laughs> tak jo. No uh, ne, tak já jezdím jako do těch, já jezdím do těch firm, že jo. Za já jezdím za těma marketingovýma ředitelama <clears throat> a za těma jako hotovýma lidma a z, z toho biznisu a z toho jako managementu a vlastně No, jako řeším primárně jako ten biznis, ale tohle je hrozně jako zajímavý. No? Já jako, jako vím, teko, jak, jak jsi to řekl, tak jako první, co mě napadlo, tak vím, že uh, Benny Kristová jezdil takhle s nějakou dobu po školách, mm -hmm. protože tam se řešilo jakoby tady ta jakoby šikana a pedofílie a takhle ty věci, jak jakoby správně fungovat jako na internetu a takhle. Takže jako, myslím si, že jsou takovýhle nějaký jako přednášky, programy, ale nevím popravdě, jak moc jsou třeba rozšířený. Ale myslím si, že by to mělo být víc a víc. Já třeba vím, jen, že Jirka figurují. Král, vlastně influencer, mm -hmm. tak ten vlastně má ten projekt Buď Safe, mm -hmm. myslím, že to je s uh -huh. Avastu nebo mm -hmm. z nějaké mm -hmm. té, té firmy, ale yeah. tak jezdí vlastně jako po školách yeah, a vyučou, yeah. na co si mají dávat na těch sociálních sítích yeah. jako pozor. Mm. A každý ten projekt, co prostě jako vznikne navíc, si myslím, že je velmi hodnotný jo, pro, určitě. pro společnost. Určitě. No tak jako nejsme Jirka Král, <laughs> do Jirky Krále máme docela daleko. Ale každá snaha se počítá. Ano, přece. A přece jenom ty máš zkušenosti s tím přednášením, přednášením ve firmách a tak dále tu komunikační mluvu máte oba dva, oba dva se v tom pohybujete, jste mladí rodiče, a už teďka vlastně, i když třeba máte to jako ještě malý, tak už je vidět, že už o tom přemýšlíte a už... No, protože víme, jak on s tím funguje už tady s těma no. technologiemi. A to byla právě jako jedno je. z témat, co nás fakt jako u vás no. zajímalo, proto, proto jste i oba dva. No? Protože ono vlastně tím, že, přesně jak říká Eliška, máme furt v ruce prostě počítače, mm. telefony od rána do večera, tak on potom jako chce si pustit ty pohádky nebo chce prostě na tom něco dělat. Takže on jako už ví na iPadu, že jaká jaký jaká ikonka je Netflix, Spotify, no. YouTube, zpráva, telefon FaceTime. A on si normálně zapne FaceTime a chce zavolat babičce, a klikne a se zapne a volá. Hned on tam prostě. ne, jako takhle, on tam nedělá jako žádný jako špatný věc. On ne, ne, se tam ne. kouká na pohádky a tam jako a nebo, voláme. A nebo, ale už a voláme, jenom, no. ale trošku děsivý je už jakoby jenom to jak jako rychle a jak často toto dítě vyžaduje. Hmm. Jo, jakože. No, to je crazy, no ne? docela. Takže prostě jako víme, že on už teď konc na skoro dvou letech jako fakt s tím dokáže fungovat a ví, která ikonka je jako která. A, Včera a jsme byli jde. v té agentuře a měl můj telefon. My jsme natáčeli a uh, fotili včera právě v té marketingové agentuře v Olsetu, se kterým spolupracujeme. A neměli jsme hlídání pro Peškota, takže tam byl s náma a měl můj telefon, měl můj telefon v ruce. A zrovna právě nějak byli jako kolegové jako kolem a, a tak jako jako, taky, na to, jako, koukali jako fascinovaný, jakože, Uh, hmm. jak, jako, jak, dobře jako s tím pracuje. Tam přišly nějaký notifikace z Instagramu. On si to normálně odpinkal nahoru. <coughs> on ti to nemá. protože on nechce, on tam na něco to, a mě to tam je to jako, hej, to je tak hustý to sledovat. Prostě mě tam ty notifikace vadí, on ví, že to má dát pryč a zase se jako tam jako mohl sledovat to, co se tam chtěla jako sledovat. Řekněte ještě jednou, kolik mu je? Uh, v květnu mu budou dva. Dva roky. A já ne, jako nemůže třeba nás přijít sociálka, nebo něco <laughs> Zjistíme, <laughs> se to vydá. Já si myslím, že by vás měl víc strašit třeba terminátor, jako s tím, jak ty technologie jdou dopředu. <laughs> no, <laughs> <sociálka>. <laughs> no, takže jako, tím, že víme, jak on s tím už teď dokáže fungovat, mm. tak co teprve prostě, já nevím, za pět let prostě, kdy bude starší, bude vnímat víc to, co tam jako je a dokáže se dostat do, do jako na nějaké jiné prostě části toho internetu. Že? Jo? Teď on, jeho zajímají pohádky, písničky, jako, to je všechno. Dětský. A taky to nebude na furt. Ale nebylo to taky na furt. Hmm. Ale to zase budeme řešit, až to jako přijde. Teďka prostě víme, že tam jako žádný jako vizuální nebezpečí nehrozí. Že máme pod kontrolou ten obsah, který jako konzumuje a ale, ale snažíme určitě. se to jako regulovat, aby přesně nemělo jenom tohle, aby to nevypadalo, že jako mu dáváme fotku telefon a iPad do ruky, to je jako vůbec. Jo. Já mám ale... třeba miluje prostě kreslení, Moc... my my si jako samozřejmě jako kreslíme, ty uh, a tak ale no, to můžeme <laughs> vyžehlit. Ne, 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 uh, je tohle to jako důležitý, je důležitý, aby to dítě mělo ten svůj pokojíček a to se mi teďka hrozně líbí, jako i právě třeba na tom bytě, který máme nově, že ten jeho dětský pokoj je fakt jako docela jako velký, je, je prostorný a mm, to zázemí tam to jenom má a, a on i sám jako tam třeba jako chce chodit a jako hraje se s těma kostkama, a pak to člověk půl hodiny všechno musí uklízat, že jo, pomalované stěny, um, skříně, podlahy, futra, zdravíme pana, co nám to pronajímá ten byt, a dáme to všechno do původního stavu, slibujeme vám to. <laughs> tak jak říká původla, že? <laughs> uh, Takže jo, jak, říkal, jak říkal Honza, je jako velmi podstatné to, aby to miminko mělo, nebo to dítě mělo, uh, nejenom jako ten, ten, ten tablet a ty technologie. No, aby to jako nevypadalo, že má fakt jenom tohle, ale... Takže jako nemá a miluje vaření. On, se mnou, on se mnou, on, se mnou, no, jo, jo. Uh, on se mnou vaří. Jinak, jak, vím, že tady to jako nepůjde, a už to nenaučím, tak si pěstuju si to v tom druhém uh, mužském elementu, to který se mi doma vyskytuje. <laughs> takže bylo jako vaření, jako děláme spolu palačinky, míchá, ochutnává, krají banan a tak, takže zase jako na dvou letech si myslím, že mám docela naskylovaný dítě, jo, bych jenom jako chtěla říct. Tak tím vystřelovacím nožem tam. <laughs> ne, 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 je to takový ten příborový nožíček, kdy mu držíte tu ručičku a, jede jedete si, s ním. si, nás nedívá, <laughs> Nemusíš <laughs> to až <laughs> že... A... Třeba moje babička vždycky razila to, že prostě když se říznu, tak příště si to budu pamatovat. Mm. Ne, mm, tak tomu jako samozřejmě mu do ruky jako nedáváme, že jo, ale je to důležité to prostě vybalancovat, no, ty aktivity jo, jo. u těch dětí. Určitě. Rozumíme. <laughs> <laughs> Počkejte, jsem... vás to taky čeká. Jo. Pak Já si jsem... poketáváme, pak vás do podcastu, podkáme, teda pozveme my dva, protože my budeme taky. Slibujete. Od příštího měsíce začínáme podcastovat. Takže budeme jednou hostem. Jo hosty. určitě. Hostem jedním. Jak Když máme si Pojíme si ten... do jedné entity. <laughs> budeme v tričku přijít. <laughs> no. A budeme se jmenovat bratři v triku. <laughs> no, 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 jak máme ten uh, fotografický ateliér v Liberci, tak uh, my ho máme jako primárně pro nás a od příštího měsíce začínáme nahrávat podcasty i my, takže si vás tam taky určitě... Pozdět. My přijdeme, my přijdeme, no. Akorát my to tam nevíc. nemáme tak hustý, jak vy tady a myslím si, že nevím, jak to uděláme, jako aby jsme se tam naskládali. Tak Ale my, to vymyslíme. Tak něk? my vám to ještě tak poladíme, když přijedeme. Dobře, tady okay. stěnou sebou. Jo, jasně. <laughs> to Do toho našeho stylu, jako do toho našeho, jako jo, do toho, do toho, do toho našeho ateliéru, to úplně nevím. Máme přijít celý v No, bylo by to krásné, že jsme byli takový jako čistý, no. Tam přinesli tu esenci jako. Tak to bych nic snad předtím, protože já se vždycky pokecám. Jsi jak já? Honza hmm. by mohl povídat. A máte už jako název a to? Nebo ještě ne? Nemáte. To nemůžu říct, že by jim to někdo sebral, čím je no, to na To je jasný, tak v zákoli to A potom, <coughs> potom to budou chtít zaregistrovat. Tyjo, tady už to je někdo vlastně <coughs> Konopásik, Petr, <coughs> uh, Mikuláš. <coughs> je, <coughs> <coughs> tyhaj, nepozveme je do podcastu. My když jsi se chtěla něco zeptat už podruhě. No já, já, já jsem chtěl spíš jenom říct, že je dobrý, že si to uh, uvědomujete, to, že uh, já taky nemám děti zatím, ale jsem si dost vědom toho, že ty děti přesně dělají to, co vidějí, že dělají ty rodiče. Takže já mám uh, hodně kamarádů, co třeba uh, vyučou bojový sporty, mm. a jejich děti jsou furtělu cvičně mm. a furt mm. na prolejskách a technologie dávají taky, ale vlastně tolik nezajímají, jak, jak ty ostatní děti. Je, je, jo. Že a vlastně to vidějí, že táta je celý den na tatami a bere je tam sebou a teď se tam pere s těma ostatníma pánama, tak oni se s ním perou taky a mm. že to hrozně mm. jako kopíruje to, to, co, to, co děláte. A přesně je dobrý vidět, že vnímáte jako nebezpečí toho, protože vy jako nemáte jinou možnost, než být na těch zařízeních. Přesně jo? tak, přesně, my nemáme no. jinou možnost. Takže nás už... to živí, jako reálně nás to živí. My jsme si to jako vybrali a já si myslím, že prostě to Miminko by si nevybralo nás, kdyby na tenhle život nebylo rady. Jako já tady tomu fakt jako věřím, že ten máťa se narodil nám prostě. Jo? Takže. Třeba to bude pak nový Steve Jobs, jo? No, Díky tomuhle. Možný je všechno. víš. No. Možný, je všechno. <laughs> Možný je všechno. ano. Přesně tak. Dobrý, to ta je všechno, co mě, <laughs> no, vně, to mě, skončit, mě by zajímalo. Trošičku odběhneme od toho tématu rodičovství. Jo, dětě, pojďme jinam. Pojďme nám. Ono by se dalo o tom jako povídat to, to dlouho, ale bylo by škoda to vyčerpat ten náš společný čas jenom na tomhle tématu. Jasně. Minimálně jsme vám udělali brouka, dali brouka do hlavy v rámci přednášení. Já jsem, už, já jsem o tom dlouho jako přemýšlel, že bych třeba začal uh, něco jako předávat dál. Mm -hmm. Na pár školách už jsem měl přednášku, tak to bylo velmi inspirativní. Mm -hmm. uh, fungujete prostě jako pár, děláte v, v podobném tom oboru. Uh, jak moc děkujete tomu svýmu protěžku za to tam, kde jste teďka momentálně? Jestli se opravdu navzájem tak jako posouváte? Že ty třeba Honzo díky Elišce máš lepší marketing. Eliško, ty, že zase můžeš víc navnímat ty kreativce, když po nich vlastně něco žádáš, že předpokládám, že asi Honza nebude dělat úplně jako všechno, mm -hmm. že třeba potřebuješ někdy i větší tým, minimálně znam zíru limit. to mě baví, ale jo, to propojování těch lidí, to je. ne, že bychom pak... ti Honzo vezli do zeli. Já třeba třeba říkám. Chtěl <laughs> držet třeba mikrofon nebo no, Ne, my tady máme připravené moje smlouvy a prostě nebudejdete, <laughs> to nepodepíšete. A ještě nejlíp prázdný papír a jenom podpis. <laughs> <laughs> No, jo, jo, GDPR, všechno v rámci smlouvy, máme připravený. tak by nás vlastně tohle zajímalo, jak se navzájem vlastně jako posouváte, jestli opravdu děčíte to a berete to jako osud, že jste se potkali a že jste tam teďka, kde jste. Protože čísla na sociálních sítích máte, každý svou práci taky máte, tak jestli tam fakt tu zásluhu máte jeden v druhém. Mám začít? <laughs> uh, já si myslím, že, že jo a že to dopadlo prostě tak, jak mělo, že jsme skončili spolu, protože já když uh, si vezmu, já jsem taky už jako rozvedený jednou, to, vím z podcastu, to víš ano. samozřejmě, ještě aby ne, uh, tak uh, by to se vůbec nedá srovnávat. Jo. Eliška díky tomu, jaká je, tak mě jako třeba brutálně posunula i v tom, jaký jsem začal být já. Jo, Já jsem do té doby byl takovej, jo něco mě bavilo, nějak jsem se tomu jako třeba věnoval, ale jako nebylo to tak jako intenzivní, když to tak jako řeknu. A když potom jsem měl vedle sebe jí, tak nevědomky tam prostě to vzájemné posunování jako prostě bylo. Že já jsem začal víc jako se věnovat tomu focení a de facto díky tomu, že jsem byl s ní, tak já jsem do té doby ještě pracoval jako manažer hotelu, a věděl jsem, že tam odsud prostě chci odejít, že mě to nebaví. Já jsem chodil psychicky prostě domů vydeptaný, jako fakt jsem byl prostě permanentně ve stresu kvůli zaměstnancům, co jsem měl prostě pod sebou. A teď taky, ale kvůli nemajdu. a ty, Jasně, ale, ale, bylo to prostě, že čekáš jenom, když se zazvoní telefon, že je tam nějaký průser. A Věděl jsem, že prostě chci vypadnout tam odsud a dostal jsem se jako do té fáze, kdy jako, hele, můžu odejít jako z té práce a můžu se uživit prostě focením. A to bylo vlastně díky Elišce, jako, nebo hodně díky Elišce. Nebylo to jenom, ale prostě hodně díky tomu, že jsem byl s ní, protože jsme se prostě vzájemně posunovali dál a dál. A to bylo tak ví, hele, ta možnost tady je, co kdybych prostě jako to risknul jako a, a, jako šel fakt jako fotit na full time. A tak jsme to jako probrali a prostě jo, tak jako běž, tak jsem jako šel, to, že přišel za dva měsíce covid, já jsem zůstal tři měsíce na gauči prostě seděl, tak jako to je věc jiná. <laughs> ale, ale, prostě jako... přežil Ale přežil jsem to, no. Ale jako bylo to hodně náročné třeba pro mě. Tím, že já jsem byl fakt jako workoholik a já jsem stával v šest, šel jsem do práce, přišel jsem z práce, šel jsem fotit. Do noci jsem seděl u počítače, prostě, abych ty fotky zeditoval. Spal jsem 4-5 hodin prostě denně a šel jsem zase do práce a takhle jsem měl furt, ale mě to bavilo. Mě to fakt strašně bavilo a šel jsem do toho s tím, že se posunu do té fáze, že můžu fakt jenom fotit. Takže pro mě to bylo jako pak tady to období hodně náročný, kdy prostě ze dne na den jako takhle lusknutím prstu a sedíš na gauči. A co teď, ty vole, co dělat, prostě workoholik jako totální a mě to fakt lezlo jako na hlavu, jako strašně. Eliška ta už říkala, že potom odejde za rodičem a že se mnou nebude doma v jedné domácnosti, protože to bylo se mnou fakt na facku. A, fakt jo. Drží to, drží to. Ale vydržela ale, ale, ale to, neostěhovala se. Uh, takže já si myslím, že určitě tam ten vzájemný posun je. A Eliška zase si třeba, když se tak řeknu, jako zvykla na to, že má jako content na Instagram, jaký prostě má. No já tě chci taky pochválit. Já jsem čekala a... na to, až mě vychválíště, abych tě mohla jo, začít, a... jak chválit tebe. A lásko. Prostě, že... Jakoby ten, ten vzájemný posun tam je rozhodně. Jakože ať už to, že spolu jako děláme, navzájem si dohazujeme ty klienty, ale zároveň se posouváme vejš a vejš. Prostě. Vždycky někdo přijde s nějakým nápadem, pojďme posunout tohle, pojďme udělat tohle, pojďme začít tohle. Teď prostě Aleška s tím podcastem, tak ona s tím přišla jako za věcí za mnou. to nebylo, hele, co kdybychom začali dělat podcast? Ne, to bylo, začínáme dělat podcast má pravdu ten kluk, má prostě pravdu. Prostě, tak to má být. A jo. jako takhle tam to posunování, je to takový, to je jako, OK, co když jsem se o tom nejdřív promluvili, prostě, co když jsem to probrali, jak to vůbec budeme stíhat, nebo takhle. Ne, prostě jdem do toho, děláme to. Já jsem hodně taková, a... já jsem jako brutálně jako ambiciozní a ty cíle už jako, jakmile je vidím jako před sebou, tak já si to jako nerozmýšlím. Já zatím prostě jdu a už začínám jako rovnou realizovat a už se začínám rovnou jako naplňovat. A já jsem jenom tady v té souvislosti chtěla říct to, že. Zase vlastně Honza, Uh, mi dal uh, ten prostor uh, k té seberealizaci v práci. Že já si zase moc dobře uvědomuji, uh, že tady jako jsou věci jako uh, chlapský ego a myslím si, že kdybych u sebe neměla uh, člověka jako je Honza, tak by třeba to ego jako nespolkl natolik, že by vlastně řekl jako hele jako běž, a pracuj a jako realizuj se. To, že já, já bych, my jsme se o tom s jako bavili, já bych jako uh, těch výsledků, který jako dneska mám, já bych je měla stejně, ale trvalo by to mnohem díl, protože takhle vlastně opravdu ten Honza mi dal ten obrovitánský support uh, v, rámci, v rámci toho hlídání jako toho máti a tak a, a já jsem to mohla mít jako strašně rychle. Strašně rychle, protože on, když člověk má jako ten čas na to, aby dřel, a jako umíte dřít, tak z toho vždycky, vždycky zejde vlastně něco velkého a něco dobrýho. Takže já zase vlastně Honzovi děkuju za ten čas, který mi dal, protože to mě brutálně posunulo v té práci, kterou dělám. My vás tady ještě zblížíme. <laughs> ne, fakt, že třeba my, když jsme spolu jako začali být, tak Eliška dělala jako interní marketing vlastně v Marsanu, že jo? Jo, platinový business partner Lenova, prostě jo, pod Lenovem. Jo. Jako by... A... ITčku. a prostě tam, to bylo v době, kdy jsme se seznámili, mm. a to bylo teda ty čtyři roky na spátek mm. a třeba za poslední ten rok a půl, de facto, mm. nebo rok, mm. tak prostě Eliška tím, že měla ten prostor fakt se sebe a fakt jako makat prostě od rána do večera, tak se jako posunula úplně o prostě, tisíc procent jako dál, než jako byla předtím, jakože úplně někde jinde. Že to, že teď má jako velký klienty prostě sama na sebe a, a jako věci, to si myslím, že před těma čtyřma lety se jí jako mohlo jenom zdát. Prostě. Jo, že jako tam ten posun jako byl třeba brutální. V tady tom. A kde je ten klíč úspěchu získat velké klienty? Prosím, um, <laughs> um, Dostat nás do podcastu. Já vám, já, vám, já vám prozradím tajemství. Já jsem si, byť jako dělám v onlineu a umím nastavovat PPC kampaně, tak jsem si nezapla jedinou reklamu na moji práci, na moje služby. A jsou to reference. Jsou to reference, protože nic vám vlastně nepomůže víc než to, že se budete potkávat s lidma a budete zatraceně dobře odvádět tu svoji práci, protože když to jako uděláte, tak ty lidi si to mezi sebou řeknou. A takhle já se dostávám prostě ke, nevím, ke generálnímu řediteli prostě RK Evropy, jo? což je jako jedna že? z největších třeba realitních kanceláří, jako tady u nás. Já jsem dostala jako napojení na jednoho realitáka, ze kterého vlastně vzešlo školení pro pár jako realitních jako makléřů. Ty si to mezi sebou řekli, dostalo se to ředitelům, až pak nakonec k tomu generálnímu a prostě jsem jim přednášela třeba na obchodních konferencích. Jo. J jsou to ty reference, prostě je to to doporučení, to, že lidi vás budou jako doporučovat, doporučovat jako dál a když jste dobrý, tak si to prostě řeknou a budu si to říkat tak dlouho, až se to dostane k těm velkým, velkým, firmám, že jako jo, no já prostě spolupracuji s Mark Spencerem, já spolupracuji jako s Remaxem, prostě s takovým jako velkým brandem který tady jako dneska jsou, takže je to hustý, jsem na sebe strašně pyšná, protože to řeknu, protože prostě jsem si to vydřela, a nic se nedostala jako zadarmo a stálo mě to jako hodně všeho, ale mm, o to víc pak právě na sebe jako člověk jako pyšnej jako je. A není to jako nic nereálného se prostě jako dostat tady k těm jako velkým jako klientům, ale musíte být prostě dobrý. My jsme rádi, že jsi ráda, že jsi pěšná. My jsme taky rádi, že vás tady máme, že s, propojíme connecting, že Nezdílím, vám uh, svůj adresář. Uh, pošlem si navzájem faktury. Uh -huh. uh, I my vnímáme, že ten connecting v dnešní době, v dnešní bláznivé době uh, je čím dál tím uh, potřebnější a důležitější. A vlastně úplně stejná otázka zní na kreativce, jak schání velký klienty, Honzo? Hmm, ale tam je to asi o tom, jako o tom samém, si myslím. Hodně jako o, o těch referencích. Musíš prostě dělat tu práci dobře, nebejt blbec, <laughs> aby si prostě ty klienty během té zakázky jako neodradil, protože znám jako spoustu lidí, který takhle se jako přijedou na tu zakázku, že tam odvedou tu práci prostě, ale uh, neumějí jednat s těma, s těma, klientama. A přesně to, jak říká Aleška, ty klienti, nebo ty lidi si to mezi sebou prostě řeknou, že jako OK, jako tu práci nějak odvede, ale to je fakt divný prostě člověk, <laughs> jako že s ním se prostě ne, ne, nedělalo se mi s ním dobře prostě, měl blbý keci prostě na něco. A tak víš, jako že prostě… Podle mě se to stejně stáčí zpátky k tomu marketingu, při každý každým… Prostě zákaznický proces, jo? a při každém kontaktu s tím zákazníkem od nějakého úvodního prostě oslovení v rámci e-mailu přes tu osobní schůzku až nějaký ten upsell, který pak jako následuje, všechny tyhle ty kroky jsou prostě hrozně jako důležitý. A musí si člověk jako dát pozor, aby výrazně nepodělal nějakou z těch jako částí. Ale já nevím, u té kreativy mě i jako napadá to prostě třeba nějaký jako, m, nějaký to jako napojení jako třeba i klidně jako na ty agentury, víš co? Nebo jo, jako se tak dobře je... oženit taky, ještě. Taky. Taky. Prosím? Dobře se oženit. A nebo se nebo dobře, nebo. dobře oženit, nebo se říct marketačku. Nebo se dobře narodit třeba. Ale a jako i to, jak jsme řešili ty sociální sítě, tak jako fungovat nějak s těma sociální, sociálníma má je taky podle mě jako důležitý. Mm. Já třeba jsem docela jako zanevřel nad, nad Instagramem, docela hodně na docela dlouhou dobu. Uh, já Elinka jsem, ho dokopat zase. Já jsem třeba, myslím, že jsem třeba 4-5 měsíců prostě nedal ten fotku nebo příspěvek prostě video, nic, jako, protože mě to prostě začalo štvát to, jak to začalo fungovat, ten Instagram, ten algoritmus a všechno. A mě to prostě přestalo bavit strašně. A díky tomu, že ten Instagram začal fungovat, jak začal, tak jsem třeba začal zkoušet ten TikTok, kde prostě jsem viděl, že to funguje úplně jinak a kde mi to prostě fungují ty čísla ty úplně odlišně. Takže mě třeba začal na jednu dobu mnohem víc bavit jako ten TikTok, ač tam prostě děláme úplně jiný content, mm. než to, co jako dělám. Ale zase díky tomu TikToku já jsem získal zakázky na focení a na natáčení. Jo, jo, jo. Protože jsem prostě nevím, oslovili mě, že chtějí prostě nafotit svatbu lidi. Tak jsem měl na schůzku za nima, říkám, kde jste na mě narazili. Jako neměl jsem zapnutou jedinou reklamu, nic prostě. Mm. Měl jsem jenom napsaný v bio na Instagramu, že teda jako fotím svatby. On říkal na TikToku. Já sledujeme s manželkou prostě a bavíte nás a tak jsme se proklikli na ty fotky jo, jo, a prostě jo, jo. to. Takže jakoby, ty sociální sítě jsou podle mě taky důležitý a prostě nějak s nimi umět jako Hele, Ale tohle je vlastně skvělý point, protože m, třeba konkrétně tomu, k tomu Mark Spencerovi jsem se dostala vlastně díky TikToku. Hmm. Že, no, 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 taky. Prostě, jako TikTok tam už tam na jako narazili tam na mě. Prostě. Už to není prostě jenom sociální sítě, kde tančí malí děti prostě jo. na, na písničky jako blbosti a hmm. takhle jako dá se tam edukovat, dá se tam zabavit hmm, a hmm. Fakt záleží, co tam chci sledovat. A co ty tam chci sledovat, tak ten TikTok ti bude ukazovat. A bude ti nabízet. Prostě nebo se ti ukazovat takovýhle… Bude. Jenom tady Oblasti. možná, když už jsme třeba u toho TikToku, tak já v poslední době trošičku jako narážím na výroky některých jako marketáků, že ten TikTok už třeba nemá jako tolik smysl a že ti, kteří, kteří, už jako ještě jako nezačali, že teď už ti ujel vlak. Prosím vás, to není mm -hmm. pravda. <laughs> Tohle vůbec není pravda. My máme napojení na uh, největší agenturu, která řeší TikTok v České republice. Je to ze Davida Duce vlastně známe osobně. A, um, známe jako ty čísla, ví, víme, co se tam dá jako, uh, generovat, víme, jak nám to funguje, když prostě jsme opravdu jako aktivní a najdete si tam to svoje klíčový téma, kolem kterého musíte tu platformu jenom pochopit. A ta platforma funguje pořád jako stejně a určitě je ještě čas na to jít jako na TikTok. Ano, bude to pomalej, to jako netvrdím, ale není to jako o tom, že prostě teďka by jako TikTok nemělo smysl jako začít dělat, to prostě není pravda. Takže, abych to tak nějak uh, velice jednoduše schrnul, co by se z toho lidé mohli odnést, nebo tak, jak jsem to pochopil, tak je to vlastně hrozně snadný a jednoduchý princip, který je ale složitý na realizaci, protože na dlouho. Jo. A to je být vidět ano. a dělat si dobré jméno. Mm -hmm. Dělat tu práci dobře. jo. Vlastně My třeba na vás máme připravenou otázku, ale to je až do bonusové části. A to je třeba otázka, co dnešní kreativci, fotografové. Dělají špatně na marketingu uh, jak se vůbec jako mm -hmm. promujou. Uh, jaký má na to názor Eliška i Honza, že to mm -hmm. určitě doma jako probírat, mm -hmm. že uh, toho odpaduje jako furt, dost, jo. ale to bychom si chtěli nechat na bonusovou část a okay. prozradíme to... jim takový know-how, já ne tak. <laughs> ano, pustíme. <laughs> Ne, samozřejmě, že vám to řekneme, kluci. Kubo, zamkni dveře. <laughs> uh, Když pane, my jsme vlastně jako kolem hodinky už v uh, toho podcastu. Fakt, se vlastně hrozně Ježiši. fajn jako Ježiši. povídá, jo? Ale jestli Na jste prvně. pro, tak můžeme se třeba další i půl hodinu bavit prvně. v bonusové části. <laughs> tak, okay, jo. Jdeme do bonusu. Jdeme do bonusu. Okay. Okay. Do bonusu. Uh, vám dvěma moc děkujeme za, za takhle skvělý rozhovor. A ještě máme poslední mm. otázku připravenou, kterou pokládáme každému Uh, účastníků, nebo každý nule, proto nuly sobě, vítejte mm -hmm. nuly, uh, jednu otázku, a to dáváme vlastně každému, a v tom mm -hmm. je odborník Miky. Tak. <laughs> Povídej. Uh, asi je, to bude nejlepší říct každý za sebe. Kdybyste měli vzít jednu myšlenku, jednu větu, uh, nějaký jako statement, který byste vylepili třeba v Praze někde na Billboard, aby to denně vidělo co nejvíc lidí, co by tam bylo? Buď sám sebou. Protože lidi tě prokouknou. Mm, to, je, mm. to, to buď sám sebou a takový ten malý titul, no. že tě lidi prokouknou. No. a je to, ha, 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 ha. <laughs> <laughs> <Neliška>. <laughs> <laughs> To by bylo dobrý billboard. To je docela jako good, good, Já, jsem jako, já musím souhlasit, protože jsem jako ženatý. Že? Tak, Můžu že? Vymysli, vymysli něco uh, lepšího. Ty bláho. Jestli to bude to je lepší, tak, strašně. nedostaneš večer na jíst, No jo. právě. Um, a sám si to neuvaří. No, to <laughs> ne, no. no, podle čeho se, podle čeho řídíš v životě? Máš něco? <clears throat> mm. Nečurej proti větu. <laughs> nebo si nechceš do ksichtu třeba. Mě, no. Ty bláho. Buď kamionák, nebo cokoliv. <laughs> hele, o tohle, to já asi já ne, jako úplně Máme jako na hlídání dítě a no. babička není bezedná, takže jako po nich <laughs> je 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 ještě rufám, šit... bonusový materiál, jo? to nevím úplně. <laughs> Ty já takovouhle otázku jsem se měl připravit dopředu. Tak nevadí. Um, jako já se fakt tady potom můžu podepsat, jako akorát, tak, protože teď mě fakt nenapadá okay. hmm. asi lepší. Tak ještě menším je... písmem jsme tam dali, on, on zase to myslí. asi jo, radši. Jsem satisfakovaný, dobrý. Tak, <laughs> Takže moc krát bonzi... Mockrát, moc, moc krát, moct, krát moct, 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 taky moct, moc krát mě. Bylo to fajn. Uh, my děkujeme všem, co jste to dokukali až sem. A zanechte nám přízeň, sledujte Honzu s Eliškou, určitě vám dám jejich sociální sítě na, na do popisku videa. a Kuba přišla s takovou myšlenkou vždycky, že říká na závěr videa, ti co z vás, co jste to dokukali až sem, tak napište do komentářů nějaký hashtag. Mm -hmm. jo. Napište hashtag neumím vařit. Nemím vařit. Jo, jo. to si myslím, že je super. Jo, takže moc děkujeme. Neumím vařit, anebo že má vždycky pravdu. Vyberte si, co je vám blíže. A my se společně vrhneme do bonusové části, kterou najdete u nás na Hero Hero a lomítko studio Zero Limits, kde najdete bonusové části z jiných podcastů, do kterých jsme se teďka vrhli opět pravidelně. Já jsem strašně maličká oproti tebe, všiml jsi z toho? Já tam nevědím na to. Je <laughs> <Já> na <schvál. laughs> A prdící poštářek příště dostanete. Ok. Takže děkujeme. Děkujeme a loučíme se se všemi na YouTube a na Spotify. Ano, ano. Taky děkujeme, mi se krásně. Ahoj. Já nejsem drahá kluci, co to tady zkoušíte? <laughs> stoplo mu ego, stoplo mu ego. Mám tady vzlítnu z toho, ty. No, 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 miločku, bylo to tak. Ne, mě, mě, to přistalo v tom Google kalendáři. To bylo, jo, já jsem, takže první byla otázka. Trošku se bojím zeptat na účet Studio Zero Tak <laughs> Pojďme se ho rozebrat. <laughs>